to ne, protože to hrál Ryder a asi už víte, o co tady jde, ale ty, co neví, tak vám vysvětlím. Jde vlastně o to, že máme buď šerif, murder, hacker, pak hunter, party, head a detektiv a tohle jsou jenom masky. A jde vlastně o tom, vždycky, když hacker vyhraje, nebo když murder nezabije hackera, tak mu hacker vyhraje, že jo? Ale kdyby šerif stihl zabít dřív jako murdery, tak vyhraje šerif. A kdyby jako umřeli všichni, ale inocenti by zase přežili, tak vyhráli inocenti. A ještě ty murderhead, prostě head party, tak musíte prostě házet po ostatních čipičky a musíte rozdat všechny, jinak nevyhrajete. Ano, a takhle to je prostě. Hack, a teďka vyhráli hackři. Hala, to vypadá hezká zbraň, to je hezká zbraň. Kupuju. Já je nemám zrovna. Ale není to tak těžká hra. A jenom prosím, doufám na tomhle videu 20 lajků a snažím se získat 50 odběratelů, tak budu rád, když to tam naklikáte, já vám věřím. Můžeme na to. Jde se hrát. Tak co budu? Hunter. Okay. Hunter vlastně pomáhá murderovi, když prostě ho tím bouchnu nějakého hráče, tak takhle bude nehybnej, sakra, teď mě to. Sakra. Vlastně to byla rychlá hra. Tak šerifové hráli, tak prostě ono to takhle je. Zahráme si pár her, už jsme hráli jednu, tak zahráme si tak 5 her, nebo 3-4 hry. A aby to nebylo dlouhé, já totiž nemůžu ještě editovat. Já hraju na mobilu, ale až se to rozroste, tak přísám, že budu na počítači a začnu natáčet na počítači. Co budu? Prosím, ten je taky dobrý. Já vám ukážu vlastně, jaký má hacker funkce. Vlastně on se umí teleportovat, ale nemá to hnedka, musí mít cooldown, tap, a má 11 sekund cooldown. Já zdrhám. Ne. Dobrý, nejde. Ale mám 40%. Ale u hackerů musí se prostě schovávat a tak prostě vyhrát. Hele, že bych to vyhrál? Pojď. 75. Ještě chvilka. Teleportoval jsem se. 90. A můžeme na to? Dobrý, vyhrál jsme. Takže. Já vlastně tak. A u mě teďka spí bratranec a on taky natáčím. Ale vyhrál jsem, takže ještě dáme 2 hry. Nebo 1 hru. A ono to bude takhle, jako nebude moc to, ale doufám, že pro vás budu murder. A zase to se to pokusím vyhrát.
Tak pojď. A pardon lidi, ale detektiv je hrozně blbej. Ale zase pomáhá šerifovi. Co je co? Podle mě tohle je murder. Dobře. Ne, tam to je murder. Hezky. A já budu teďka murder. Lidička, já budu murder. Pardon, lidičky, to jsem nemyslel. Jsem měl si zůstat detektivem. Ale vlastně se vám tohle video líbilo, tak zanechte lajky. A odběry, prosím, fakt se snažíme dát těch 50 odběrů. Tak uvidíme se u dalšího videa. Tak